Je tady čtvrteční podvečer, máme pro vás brněnské oko, pojďte se podívat. Máme pro vás další podrobnosti k rekonstrukci vyhořelého kasína naproti hlavnímu nádraží. Společně se podíváme do prvního revitalizovaného bytového domu v problémové zóně města. A ve sportu zavítáme na florbalovou extraligu. Brněnští Bulldogi hostili úřadujícího mistra Tatran Střešovice. 8. ledna příštího roku uplyne už 10 let od požáru budovy kasína naproti hlavnímu nádraží. Od té doby zničená stavba hyzdí prostor nejfrekventovanější dopravní tepny moravské metropole. Už v příštím roce by tomu ale mělo být jinak. Vyhořelý objekt bývalého kasína na ulici Nádražní nahradí nová multifunkční budova s neotřelou architekturou. Po vleklých soudních tahanicích nyní dostal projekt zelenou. V roce 2010 statutární město Brno prodalo svůj spoluvlastnický podíl Portě Brno Plus, takže jediným výlučným vlastníkem je Porta Brno Plus a na ní i přešly vlastně veškeré smlouvy, veškeré nájemní smlouvy týkající se tady těchto stánků. Firma Porta Brno Plus prodala budovu společnosti PZ Projekt. Jejím představitelům se podařilo uzavřít dohodu s provozovatelem trhoveckých stánků Josefem Pliskou. Prodejny levného oblečení tak z podchodu zmizí. Místo nich sem počátkem příštího roku nastoupí stavební firmy. Především by to mělo být postavené na komerčních věcech, to znamená obchody, bude tam nějaký supermarket, budou tam nějaké služby. Chtěli bychom, protože ten objekt měl v historii spoustu problémů a úskalí, na tom jsme pracovali asi půl roku, tak jsme trošičku i pracovali designově na tom objektu. Představitelé firmy byli za mnou mi představit svůj projekt a přiznám se, že pokud bude dokončen v co nejkratší době, tak to bude zase z jednou částí Brna, na které budou moci být Brňané hrdí už jenom z pohledu toho, když například turisté přijíždí do Brna. Investor počítá s tím, že novou budovu skolauduje už koncem příštího roku. Stavební ruch sice uzavře průchod od hlavního nádraží na ulici Josefskou, po ukončení prací ho ale noví majitelé pro veřejnost opět otevřou. Dnes dopoledne byl slavnostně otevřen zrekonstruovaný bytový dům v ulici Spolkové. Stavba je součástí projektu integrovaného plánu rozvoje města Brna v problémové obytné zóně. Ten má za cíl zlepšit životní podmínky ve vytipovaných lokalitách a jednou z nich jsou i Zábrdovice. V rámci projektu, který funguje už od roku 2008, se dočkalo rekonstrukce 16 domů v takzvaném brněnském Bronxu, tedy na území městských částí Brno-střed a Brno-sever. Nejnověji opravený dům stojí na ulici Spolkové. Jeho noví nájemníci se budou moci nastěhovat do 21 bytových jednotek. Jsou dva byty, které získaly statut sociálního bytu, tedy se zvláštním režimem, ale i prevencí těch negativních vlivů, které mohou být spojeny s přidělením sociálního bytu. Kromě rekonstrukce fasád a výměny oken došlo i na celkovou opravu interiéru. Celá stavba tak přišla na téměř 27,5 milionu korun. Finanční prostředky na tuto a další rekonstrukce čerpá město z fondů Evropské unie. Vedle na těchto investic půjdou ještě prostředky do veřejných prostranství, do parku a samozřejmě i do takzvaných měkkých projektů. My to vnímáme velmi pozitivně a naším stejným přáním jako všech obyvatel města Brna je, abychom díky těmto krokům postupně za několik let už nemuseli tuto naši lokalitu nazývat vyloučenou lokalitou, ale aby jsme byli výstavní čtvrtí poblíž centra města Brna. Projekt potrvá až do roku 2014 a v plánu je rekonstrukce dalších 11 domů v této lokalitě. Celková výše investice, včetně financování vedlejších projektů, je zhruba 450 milionů korun. Tuto neděli zapálíme na adventním věnci už druhou svíčku a štědrému večeru budeme zase o krok blíž. Nasát tu pravou vánoční atmosféru můžete v těchto dnech přímo v historickém centru, například na náměstí Svobody, na Zelném trhu či v jeho podzemí. Nakoupit vánoční dárečky můžete letos nově i v labirintu pod Zelným trhem. Vždy v pátek a v sobotu se tady koná jarmark. To je fajn, že to je úžasný, že ty prostory jsou zajímavý, hlavně tady teploučko, což je super, když právě mrzne venku. Koledy tady jsou a krásné dárečky, no. Chodím vždycky na každý na Vánoce jako se podívat, jako a teďka je to otevřený, bo jsme zjistili, že to otevřený, tak jsme jako přišli. Jsem tady ještě nebyla a je to tady takový pěkný, zajímavý.
není tady zima. Na samotném zeleném trhu je umístěno zhruba 80 stánků. Těšit se můžete na kořenáře, hrnčíře, svíčkaře, špekaře, kožešníka, košíkářku a další řemeslníky. Potkat zde můžete i postavičky z pohádek Josefa Lady. Tady je to pěknější, protože je takové laděné do toho pohádkového s těma ledovýma obrázkama. Úplně krásné, vianočná atmosféra, akorát ten sněh chýba troška, no. Ale jinak perfektné. Líbil se mi tady ty obrázky od toho Lady, no. Je to pěkný. Chodíme každý rok, ano. Náměstí Svobody vévodí 16-metrová jedle. Tipněte si, kolik led diod na ní září? No já nevím, 10 tisíc? 20. 50 tisíc jsem slyšela. 50 tisíc led diod. A správná odpověď, 30 tisíc led diod. Vánoční trhy potrvají v centru na obou náměstích až do 23. prosince. Některé gastrostánky budou v provozu až do 1. ledna. Včera na večer měli možnost v tělocvičně základní školy Tuháčkova v Komárově občané Dolních Heršpic a Přízřenic diskutovat s představiteli města a městské části Brno-jih o problémech, které je trápí, a seznámit se s návrhem nového územního plánu. Vloni se chtěli od města odtrhnout. V zářijovém referendu se ale většina obyvatel Dolních Heršpic a Přízřenic rozhodla, že chce pod správou města zůstat. Sousoší zdraví se v sobotu vrátilo po několika měsících oprav v restaurátorských dílnách zpět na průčelí polikliniky Zahradníkova. 80 let staré sloupy se 7 sochami od Václava Hynka Macha byly v havarijním stavu a hrozily zřícením. Dnes dělníci z budovy sundali i lešení. Díky tomu se pacientům opět otevře další vchod z nároží Nerudovy ulice. V křížové chodbě Nové radnice se v sobotu bude konat 11. ročník mezinárodní výstavy nožů. Svá díla zde předvede více než 50 nožířů od nás i ze zahraničí. Přijedou i tvůrci z Kanady, Ruska či Maďarska. Jejich výrobky nejen obdivovat, ale i na místě zakoupit budete moci od 9 do 17 hodin. Vstupné je 100 korun. Zvýšenou dopravní zátěž, nedostatek parkovacích míst, absenci většího obchodu s potravinami a další problémy musí v současné době řešit radnice v Komíně. V jejím čele stojí od loňských voleb Josef Dvořák a právě jemu dnes věnujeme pravidelnou rubriku Kdo je kdo. Josef Dvořák se narodil v Brně. V Komíně žije už 30 let. Vystudoval strojní průmyslovou školu a vysoké učení technické. V technickém prostředí se pohyboval až do loňského roku, kdy se stal starostou. V minulém volebním období tu byl zastupitelem. Jde spíš o to umět věci logicky dávat dohromady, nacházet řešení, a ono v podstatě, pokud je dobrý kolektiv lidí, tak i ta zkušenost moje, to znamená z té technické oblasti, a časem i, řekl bych, nabití zkušeností z jiných oblastí je dobrá. Nepříjemným problémem je v Komíně hustá doprava, kterou způsobuje radiála vedoucí z Bystrce do Žabovřesk a dál. Kromě hluku a všudy přítomného prachu tu také často dochází k nehodám a zranění chodců. Pokud se týká dopravy, tak v podstatě to není problém naší městské části, ale spíš sdružený problém všech těch jakoby navlečených částí, to znamená Bystrc, Komín, Žabovřesky, následně Pisárky. Je to prostě problém velice složitý, technický, a nedá se řešit z úrovně lokálně jako naší městské části, ale všech těch částí, o kterých jsem se zmínil, potažmo v podstatě celého Brna. Následně k tomu je potřeba vyřešit parkování, protože enormní nárůst vozidel, počet vozidel, který se zde v podstatě objevuje, který zde parkují, je takový, že už se nedají dodržet vyhlášky. Co starostu dále trápí, je absence většího obchodu s potravinami. Tu zatím nahrazují menší prodejny, které jsou ale většinou orientované jen na úzký sortiment zboží. Za většími nákupy tak musí místní dojíždět do okolních městských částí. Jednáme s investory, nicméně investoři do této lokality se příliš nehrnou, protože máme zde v Bystrci asi dva nebo tři ty objekty, které se tímto zabývají, a v Žabovřeskách je také
prodej na Bílí, takže pořád je to spojený s jakýmsi příslíbem ano a v zápětí se stává, že prostě se to investorovi nevyplácí. Co starostu naopak velmi těší, je dopravní hřiště. Jedno z nejstarších v Evropě, u kterého před měsícem skončila rozsáhlá rekonstrukce za 5 milionů korun. Radost má Josef Dvořák také z nového domova pro seniory, který stojí odnedávna vedle budovy radnice. Byl spíš zásluhou minulé garnitury volební, nicméně my jsme byli u dokončovacích prací a v podstatě se o tom zmiňují hlavně proto, že ta DPSK jako taková, jako stavba získala v loňském roce titul stavba roku. Určitě se obyvatelé tam cítí dobře, což se občas přesvědčují tím, že mě i zvou, bych se podíval, jak to tam mají pěkné. A jako další vylepšení pro lidi bydlící v tomto domě s pečovatelskou službou je to, že v přízemí je pobočka knihovny Jiřího Mahena. Do budoucna plánuje Josef Dvořák rekonstrukci staré hasičky, na kterou by chtěl získat dotace z Evropské unie. Sloužit by poté měla kromě jiného jako multifunkční budova se sálem pro aktivity místních klubů. Adventem už žije nejen střed města, ale také prkna, co znamenají svět. Pozadu letos nezůstalo ani Janáčkovo divadlo, které už podruhé zařadilo na svůj repertoár večer s názvem Vánoce v opeře. Pojďte se nyní i vy naladit na tu pravou vánoční atmosféru. Koncertní večer nazvaný Vánoce v opeře nabízí průřez od starých českých kolad až po současnou moderní tvorbu. Letos mohou diváci nově slyšet duet Laudeamus T z Vivaldiho Gloria, který zpívají solistky Janáčkovy opery Tereza Merklová-Kyzlinková a Jana Valingerová. Vánoční náladu určitě chytám, takzvaně, protože už jsme taky úspěšně rozjeli vánoční mše v Mahenově divadle. My jsme chtěli diváky pozvat v tomto předvánočním čase do divadla a poskytnout jim takovou možnost v klidu si posedět a svátečně se naladit v tom všem zhonu. Večer vánočních melodií mohli zájemci poprvé navštívit loni. Většina čísel zůstala zachována, program se ale přesto částečně změnil. Tady to témata i ty díla prostě jsou určeny sem k tomu, co teď máme prožívat. Atmosféra krásná, vánoční koledy naše, rakouský, Bachova hudba, velice krásný. To aranžmá těch českých kolet, jako to bylo velice pěkný. Užít si advent a naladit se na vánoční svátky budou moci diváci v Janáčkově divadle ještě 18. prosince. Vánoce v opeře tu v tento den začínají v 19 hodin. O víkendu se hrálo 12. kolo florbalové Fortuna Extraligy. Na palubovku brněnských Bulldogů přijel úřadující mistr Tatran z Třešovice. Ten si těsnou prohrou zkomplikoval cestu do čela tabulky. Atraktivní podívané přihlíželo víc než 500 diváků. V úvodu zápasu se jako první prosadil hostující Tatran. Už v 10. minutě vedl 2-1, když se po druhé trefil kapitán hostů Milan Fridrich. Ještě na konci první třetiny dokázali domácí otočit stav. Přesná rána Petra Kadlece ještě před sirénou poslala Bulldogy do vedení 3-2. Po změně stran si domácí vytvořili dokonce náskok v podobě 4 bodů. V 37. minutě na 6-2 zvyšoval Kadlec už po druhé. My jsme proměnili nějaké rychlé breaky, oni žádný skoro neměli a když, tak jsme je odbránili a
to bylo rozhodující, hlavně v té druhé třetině, tam jsme hráli velmi dobře. V závěru poslední 20 minutovky se schylovalo k dramatické koncovce. Tatran stáhl několika gólové manko na rozdíl pouhého bodu, ale víc už nedokázal. Domácí se tak radovali z překvapivého vítězství nad úřadujícím mistrem 7-6. Začali jsme příliš pozdě hrát na góly, to znamená jednoduše do brány, do střelby. Předtím jsme z toho hodně spíš hráli okolo a hodně dlouho nám trvalo to zakončení. To byla asi ta největší naše chyba. My jsme rádi, že jsme porazili Tatran, je to mistr, že jo, a teď uvidíme, co bude dál, musíme pokračovat takhle v dalších zápasech. Samozřejmě se nemůžeme ukolébat jenom tady tímhle jedním zápasem. Po 12. kole tak Buldokům patří v tabulce 6. příčka. Posunuli se o jedno místo. V neděli zajíždí do pražského Chodova. V sobotu 3. prosince uplyne už 15 let od mimořádné sportovní události, která uchvátila v roce 1996 Brno. Na výstavišti v pavilonu B se totiž konal tenisový turnaj světové ženské extra třídy. Během 3 hracích dnů se divákům představila taková esa, jakými byly ve své době Martina Hingisová, Jana Novotná, Monika Selešová, Arantxa Sanchezová Vicariová nebo Mary Jo Fernandezová. 27. listopadu tomu bylo 75 let, co zemřel historik a archivář Bertolt Bretholz. Napsal řadu významných studií a monografií o dějinách Moravy i Brna. 14 let vedl brněnské městské muzeum. V těchto dnech si také připomínáme 135 let od narození strojního inženýra Viktora Kaplana. Jako profesor působil na německé technice v Brně. Je vynálezcem tzv. Kaplanovy vodní turbíny z roku 1918. Byl držitelem 280 patentů. V sobotu by oslavil nedožité 70. narozeniny muzikant a popularizátor jazzu Max Wittmann. Dlouholetý redaktor Českého rozhlasu Brno za svůj život vytvořil řadu hudebních pořadů. Spolupracoval s orchestrem Gustava Broma i s brněnskými divadly. Získal také řadu ocenění. Zemřel letos v červnu. Více informací k výročím a událostem najdete na webových stránkách encyklopedie.brna.cz. Jsme u konce, to je z dnešního scénáře brněnského Oka vše. Za týden pro vás budeme mít informace z prosincového zasedání zastupitelů, kteří budou schvalovat rozpočet města na příští rok. Řekneme vám, co nového chystá vedení úrazové nemocnice pro další zkvalitňování lékařské péče. A přiblížíme vám díla mistrů svého řemesla, která budou vystavovat na 11. ročníku Mezinárodní výstavy nožů.